Neroztrhej se mi. Dej mi na něj pozor, jo? Jako na vlastní. Pa. Pa. To jsou vaše dny. To už se nikdy nebude opakovat. Poprvé těhotná jste jenom jednou. Po druhý. Prosím? Těhotná jsem po druhý. Poprvý jsem potratila. Co se děje? Však ľudia sa rodia normálne, nie? Buď dievča, alebo chalan. Co zatím podle vás stojí? Ktokoľvek. Neúspech českej fabriky sa hodí mnohý. Co se říká? Že v areálu se objevil monstrum. Budu sa šíriť výmysly. Hermafroditismus může být dědičný. Máte zaujímavé úvahy, paní Hauptová. Fakta. Ne úvahy. Vraj vás dnes viděli vo fabrike. Čo jste tam robila? Musíš mi dělat ostudu? Ještě řekni, že to děláš pro naše dítě a pobluju se. Přestaň! To nie je ani to, ani on, tak potom to nie je člověk. To vám řeknu, Kamilu.